Čus lidi, vítá vás MPPM a dneska jdeme natočit menší tutoriál s číslem 1 a ten se jmenuje jak kreknout bendikem. Takže bendikem kreknete jednoduše, velmi jednoduše, to je fuj, jak pro koho, a každopádně potřebujete k tomu keymaker a obě jako stáhnout si ještě ke všemu bendikem, jo, to je jasný, to normálně neregistrovanou verzi. A vlastně to, když nemáte registrovaný, tak vám to tady napíše www.bandicam.com. A vlastně, když to registrujete, když to takhle tím keymakerem nějak to uvidíte za chvíli, tak se vám to tam zobrazovat nebude a budete moc natáčet víc jak 11 minut, prostě neomezeně. Takže jdeme na to. Takže stáhnete keymaker přes ulož to, je známý. Takže tadyhle takhle mám dám odkaz na tohle a stáhnete to třeba bendikem přes slunečnici. Vidíte tadyhle, vám to ukáže, že koupit verzi, vy si stáhnete zdarma verzi. Takže, jdeme na to. Takže, kliknete dvakrát a napíšete nějaký nesmysl, prostě nějakou svoji e-mailovou adresu. Takže já tam napíšu svoji e-mailovou adresu. Mám to a je to. Tak, teďko dáte registration application a takhle to uděláte, mě to píše, že už ho mám registrovaný, ale to je jedno. Potom vám to napíše každopádně tohle. Bendikem registration fully, to znamená, že je to plná verze už, tak. A když vám to nepůjde takhle, mimochodem zkuste to víckrát, když to nepůjde, jo. A když se vám tady nebude zobrazovat register application, tak tady dáte tohle, kliknete pravým tlačítkem a dáte spustit jako. A na sedmičkách je to na Windows sedmičkách, já mám ještě XP, tak tam je to spustit jako správce. Dáte spustit a musíte být hlavní administrátor a hlavní admin. A když vám to nepůjde, jakože mě to tady nejde, tak napíšete normální adresu, že jo. No, tak. Takže doufám, že jste to pochopili a MPPM vás zdraví a paka, neboli naschledanou u příštího videa. Dejte like, odběr.